nabídkou, abychom ho navštívili. Je tady zdánlivý klid. Zvláštního se tu neděje. Divadelní adaptace nejslavnějšího románu polského spisovatele Witolda Gombrowicze Pornografie je druhá premiéra 47. divadelní sezóny Činoherního studia. Připravil ji s dramaturgem Karlem Františkem Tománkem režisér David Šiktanc. Akcentace, která tam je jako téma, to znamená, ať už od toho, od té jako potřeby a touhy sledovat nebo být sledován, která vlastně splývá, že nějakým způsobem jsou v té společnosti přítomný a že myslím, že můžou najít tu jako konkrétní odezvu a samozřejmě i ten titul, který je svým způsobem velmi provokativní, byť vychází z toho románu, tak že vlastně nasvěcuje to, co může být vlastně jakoby pornografický myšlení, nejenom na úrovni toho, že se někdo otevře free video, jako že je to na úrovni jako nějakého jako mentálního aktu a vlastně, že to vstupuje ještě jiným způsobem. David Šiktanc je od začátku 47. sezóny kmenovým režisérem Činoherního studia a do hlavních rolí obsadil Krištofa Rýmského, Jana Plouhara, Adama Ernesta a Anu Kratochvílovou. Ke spolupráci pozval scénografa Jana Štěpánka, s ním už tvořil sehraný pár při inscenaci textu Homo Faber. Autorem scénické hudby je Ondřej Špandrlík. Kostýmy navrhla Jana Hauskreftová. Připijeme si na zdraví Václava a Heni, už se domluvili. Bylo nutné se na to nějak připravit už trošku dřív, než vůbec většinou se texty začínáme učit od prvních čtených zkoušek. Já jsem si naštěstí udělal takzvaného strejčka, takže jsem se trošičku do stránky 6. Tady potom vznikla taková koncentrace prostě skvělý práce s lidma všema. A Davidem počínaje a technikama končí přes soubor, který prostě je sehraný tak, já myslím, že není třeba to vůbec komentovat. Jako, takže to byla krásná práce, ale hodně soustředěná a hodně náročná. Další představení dramatu Pornografie je v Činoherním studiu naplánováno na 22. října od 19 hodin. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valašová.